V roce 2012 jsem skončil s indiánským reenactingem. Do té doby jsem dělal vraní indiány i s celou rodinou. Měli jsme vybavené vraní týpy, interiér toho týpy byl kompletně vybavený vraními věcmi. Měli jsme komplet všichni vraní oblečení, jezdili jsme na táboření. Těch důvodů, proč jsem s tím skončil, byla celá řada. První důvod byl náročnost. Když chce člověk dělat indiánské hobby dobře a na celkem vysoké úrovni, tak je to extrémně náročné na čas, peníze, znalosti, materiály, technologie i na energii. Musíte si umět vyčinit kůže mozkem nebo musíte mít peníze na to, abyste si je koupili, musíte umět vyšívat korálky a ideálně ještě třeba i kvilem. Musíte vědět, jak ty věci vyrábět a potřebujete k tomu kvanta informací. Není problém v tom indiánském hobby utopit 100 000 a 100 000. Výroba každého toho jednoho předmětu je náročná. Jsou to desítky, stovky a tisíce hodin práce, studia, výroby a tak dál. Potřebujete mít zdobené věci, obyčejné věci na táboření. Například potřebujete třeba celou řadu mokasínů, protože ty mokasíny se vám na táboření rychle promočí a potřebujete jich mít x náhradních. A pokud máte třeba ještě malé děti, tak je potřebujete taky oblíct a vybavit. Navíc ty děti rostou, takže ty mokasínky už jim třeba za půl roku budou malé. To stejné je to s oblečením, takže to musíte všechno vyrábět znovu. Ty přesuny na táboření byly strašně náročné, protože stěhovat autem kompletně vybavené týpy, to je skoro, abyste na to měli nějakou dodávku nebo nějaký přívěsný vozík. My jsme to řešili pomocí přívěsného vozíku z auto. Navíc já jsem sebou vozil ještě i týpiové tyče, které měřily skoro 7 metrů na délku, protože jsem se nechtěl spoléhat na to, jestli na tábořišti budou nebo nebudou týpiové tyče. Takže podtrženo a zhrnuto, ta náročnost, ať již časová, energetická, finanční, náročnost na znalosti, vědomosti a další zdroje byla extrémní a řekl bych, že neúměrná. A když se mi objevily zdravotní obtíže, tak jsem si uvědomil, že vlastně to všechno je neudržitelné. Druhý důvod byla kolize s prací. Já jsem se přes 20 roků živil výrobou indiánských replik. To znamená, že se ta moje práce vlastně kryla s tím mým hobby. V práci jsem vyráběl indiánské repliky a na hobby jsem zase vyráběl indiánské repliky a už toho prostě bylo až. Takže jsem stál před rozhodnutím, jestli budu dělat ty indiány jako práci nebo jako koníček, ale bylo mi jasné, že nemůžu dělat obojí. No a já jsem se rozhodl pro tu práci, protože mě to živilo. Třetí důvod bych řekl, že byla etnická nekompatibilita. To byl asi jeden z hlavních důvodů. Prostě jsem si uvědomil, že je velice problematické dělat jako reenacting lidi jiné rasy nebo jiného etnika. A to minimálně ze 2 důvodů. První důvod je ten, že prostě nevypadáte jako ti lidé a za druhé, že máte úplně odlišnou mentalitu. My jsme tady především Slované, takže máme především slovanské postavy, bílou pleť a máme převážně slovanské kulaté obličeje, světlé nebo hnědé vlasy a rozhodně nevypadáme jako indiáni, kteří jsou mongoloidní typy, mají tmavou pokožku, mají rovné černé vlasy, které spíš vypadají jako žíně a mají černé a šikmé oči. Nikdo z nás takhle nevypadá, ani se tomu neblíží. Mnohem víc vypadáme v lepším případě jako takový Jánošíci, bych řekla, v horším případě jako Ivánci z Mrazíka, ale prostě jako indiáni nevypadáme určitě. A já, když se často podívám na nějaké české táboření, tak vidím pořád spíše Slovany oblečené do indiánského nebo spíše často pseudoindiánského oblečení. Někteří mají to štěstí, že třeba mají indiánský look, pár takových hobíků znám, ale jsou to spíš výjimky. A když si nějaký člověk, který třeba má dlouhé černé vlasy a vypadá fakt třeba trochu orientálně a obleče si jelenicové oblečení, tak může skutečně vypadat jako indián, ale takových lidí je u nás tak málo, že by je člověk spočítal na prstech jedné ruky. Ono je často, když na těch českých táborech potkáte člověka, který má třeba krátké blonďaté vlasy a je bílej jak stěna a na sobě má nějakou bederku z praporoviny a
látkovou košili a na hlavě má klobouček a na rameni nese kládu na oheň, tak si rozhodně nepřipadáte jak v indiánském táboře, ale spíš si připadáte jak v nějaké retro slovanské vesnici. Takže skoro máte jako takové nutkání si zpívat před naší, za naší, cesta má ať nepráší. Jo. A když jsem se snažil, abych nevypadal jak Jánošík nebo jako Ivánek a nosil jsem téměř výhradně oblečení z Jelenice, tak jsem nikdy nevypadal jako indián a ani nikdy nebudu, protože prostě indián nejsem, nebyl jsem a nikdy nebudu a ani se tomu nějak neblížím. Já jsem asi z větší části Slovan, vypadám jako Slovan a přemýšlím především jako Slovan. Takže ono prostě hrát si na někoho naprosto odlišné etnicity, je to ošemetné už jenom z těch vizuálních důvodů. Je to prostě asi stejné, jako když si nějaký třeba Černoch nebo Japonec obleče moravský kroj. Je to sice roztomilé jako kuriozita, ale to je tak asi všechno. Jako existují lidé, kteří na to mají obličej nebo prostě postavu, ale ti na to mají štěstí a je jich opravdu málo. A ten druhý důvod souvisí s něčím, co bych nazval etnickou mentalitou. Indiáni prostě mají odlišnou mentalitu, než máme my. A ta jejich mentalita je mentalitou přírodních lidí, kteří mají například, řekl bych, mnohem blíže k mentalitě třeba Cikánů. Jo. Jsou to lidé, kteří jsou převážně impulzivní, z větší části se řídí spíše jako emocemi a různými půdy nebo různými hnutími iracionálními. Zkrátka jsou řízení hlavně jako iracionalitou a nějaké racionální uvažování, které je typické pro západního nebo evropského člověka, tak to je jim z větší části cizí. A já osobně jsem navíc člověk hodně racionální, řídím se především rozumem a ne až tak na základě emocí nebo nějaké iracionality, takže ta indiánská mentalita nebo spíš emocionalita je mi dost, řekl bych, cizí. Prostě nikdy nebudu uvažovat ani jednat jako nějaký indián. Mnozí lidi tady u nás tu indiánskou iracionalitu považují za něco jako atraktivního, žádoucího, snaží se tomu nějak přiblížit nebo to nějak napodobovat, ale já si myslím, že je to spíš iluze. My tady v Evropě prostě uvažujeme a jednáme jinak než indiáni a nikdy se té jejich mentalitě a jednání nějak nepřiblížíme a vlastně mi ani není úplně jasné, proč bychom to měli dělat. Čtvrtým důvodem byl rasismus ze strany indiánů. To je něco, co v poslední době hodně jako roste a nabývá to na síle a řekl bych, že to dosahuje už jako až obludných rozměrů. Ono to souvisí zase s dvěmi věcmi. Jednak je to, řekl bych, jako extrémní levicová politika woke, která se šíří ve Spojených státech a v Kanadě. A druhak jsou to sociální sítě. Ona ta woke politika je postavená z velké části na nenávisti k bělochům, ať jsou to bílí Američané nebo Evropané. Tahle politika vychází z názoru, že vlastně bílí běloši jsou zlí, chamtiví, jsou to kolonizátoři, nějací dobyvatelé, prostě a všichni vlastně barevní lidé jsou jenom obětí jejich rozpínavosti a chamtivosti. Běžně se dneska o běloších ve Spojených státech hovoří jako o kolonizátorech. Jo. Říkají colonizer. Mimochodem už mnohokrát mi nějaký indián na Facebooku napsal, že jsem jako colonizer, kolonizátor, přičemž jim je úplně jedno, že jsem nikdy nikoho nekolonizoval, ani moji předkové nikoho nekolonizovali, ani můj národ. Jo. Je dost těžké jim vysvětlit, že ani my Češi jsme nikoho nekolonizovali, protože jsme jenom malý a víceméně takový jako plebejský národ, který v podstatě nikdy nestál moc na vlastních nohou a vždycky někomu spíš posluhoval, ať už to byli Němci, nebo Rakušané, nebo Rusové, nebo kdokoliv jiný. Prostě pro indiány, nebo pro většinu z těch indiánů jste bílí, takže jste automaticky kolonizři, utlačovatelé, dobyvatelé a tak. Dokonce mi někteří indiáni nadávali, že mám jako white privilege, jo, jako že jsem nějaký privilegovaný běloch, což je jako další nadávka těchto lidí a různých aktivistů, že jako kdo je bílý, tak má automaticky nějaké privilegia, které ty barevní lidé jako nemají. Takže podle jako jejich názoru si žiju v nějaké jako bavlence a nikdy jsem nepoznal žádnou nouzi nebo nějaké prostě utrpení. A oni si jako myslí, že jsou asi úplně jediní, kdo na světě trpí a že za všechno jejich utrpení může zlý bílý muž, který vlastně je tak zvrácený, že si ještě ve své rozmazlenosti vlastně hraje na utlačované menšiny, čímž je vlastně ještě jako víc ponižuje a vykořisťuje. A
vzhledem k tomu, že dneska existují sociální sítě, tak každý člověk může vidět, co dělají lidé na druhém konci světa. Takže i indiáni v USA, v Kanadě vlastně se hromadně dozvěděli o existenci hobbystů, kteří si v Evropě hrají na indiány. No a místo toho, aby byli rádi, že vlastně někdo v Evropě napodobuje jejich historii, a tak jim to strašně vadí a nadávají na to a strašně se jako rozčilují. Říkají tomu cultural appropriation, jakože kulturní přivlastňování, no přivlastňování jako kultury, a vlastně to chápou jako krádež svého kulturního dědictví. Jo. Jim prostě moc nedochází, že proč vlastně ti evropští indiánští hobbysté dělají tady ten indiánský reenacting. Jo. Oni to prostě chápou, jako že se jim ty lidi nějak jako posmívají nebo že je ponižují, i když ve skutečnosti je to právě naopak. Většina těch indiánských hobbystů ty indiány velice jako obdivuje, a nicméně ty indiáni to chápou úplně přesně obráceně, takže na to jako nadávají a ty indiánský hobbysty ze srdce nenávidí a nesnáší. Neříkám, že jsou to všichni jako indiáni, abych byl objektivní. Nevím, kolik procent jako reálných indiánů má s tím indiánským hobby problém, ale určitě to není malé procento. A ta nenávist těm hobbystům, se kterou jsem se na těch sítích setkal, tak je fakt někdy jako úplně obrovská lavina, kdy si vlastně tihle lidé jako hromadně vybíjí svoje různé nahromaděné frustrace a komplexy na těch sociálních sítích. Jo. Někdy je to opravdu výživný. Jo, když třeba na Facebooku zveřejníte nějaké fotky z táboření indián hobbystů, tak se často strhne prostě úplná lavina nenávistí ze strany těch indiánů nebo různých aktivistů. Dokonce jsem zažil to, že se některé příspěvky museli stáhnout a odstranit, protože prostě ta nenávist byla tak mohutná, že už to opravdu bylo za čárou, jo, a to vlastně nešlo o nic jiného, než o fotky nebo videa prostě z indiánských táborů v Evropě. Jo. Takže tady je vidět, jak se dneska tím mnozí indiáni dívají na ty, kdo vlastně obdivují jejich historii, a to do takové míry, že si ji vlastně zpřítomňují ve svém volném čase. Jo. Dívají se na ty, kdo je obdivují, jak na nějaké jako zločince, což si myslím, že o těch indiánech a jejím vnitřním světě vypovídá dost. A to je prostě jeden z hlavních důvodů, proč jsem s těmi indiány skončil, protože prostě nejsem zvědavý na to, aby mi nějací prostě indiáni nadávali, že jim kradu kulturu, jsem colonizer a prostě podobné věci. No. A poslední důvod bych řekl jako podivní lidé, kteří se motají kolem indiánského hobby. Ono hodně lidí, kteří se motají kolem indiánského hobby, je naladěno na takovou tu vlnu EZO, Eco, New Age a podobně. Ono je to jako do určité míry logické, protože stejně jako třeba vojenský reenacting vlastně přitahuje různé militaristy a tak samozřejmě to indiánské téma přitahuje různé EZO a Eco lidi přirozeně. Bohužel tenhle typ lidí jako hodně jede na různých pocitech, emocích, jinými slovy. Na mě jsou tihle lidé příliš jako zmítaní iracionalitou. Jo. Pokud chce člověk dělat toho by nějak dobře, pokud chce dělat jako dobře reenacting, tak tomu potřebuje určitou míru racionality, inteligence a kritického myšlení. A tady u těch EZO-eko lidí tohle moc nenajdete. Jo. Já jsem takový spíš badatelský, intelektuální a racionální typ, takže vždycky, než se do něčeho pustím, tak se snažím to téma nějak prostudovat do hloubky. Musím vědět, co přesně a proč to dělám, mám mít v tom jasno. No a když ty věci studujete do hloubky a používáte kritické myšlení, tak často zjistíte, že jsou dost jinak ty věci nebo úplně obráceně, než jak je vnímá ta širší veřejnost. Jo. Bohužel kritické myšlení, nějaké hloubkové studium a racionalita není to, co by oslovovalo většinu lidí, kteří se zajímají o indiány. A samozřejmě, když já mám tady tenhle racionální, odborný a v podstatě skoro bych řekl exaktní přístup k těmhle věcem, tak je logické, že si s těmi lidmi, kteří jedou jako na emocích a to racionální myšlení je pro ně z velké části neznámé, tak jasné, že si s nimi až tak moc nesednu. Neříkám, že jsou to všichni, nechci všechny házet do jednoho pytle, ale určitě se to týká jako nemalé části těch indiánských hobbystů. On právě ten reenacting vyžaduje hodně jako racionalitu, kritické zkoumání pramenů, zpochybňování různých zaběhaných stereotypů, pokud nejsou jako pravdivé. A takový přístup právě u těch EZO a Eko lidí
je z velké části jako nepochopitelný a neznámý. Oni většinou jedou prostě po povrchu, na emocích, na nějakých zaběhaných stereotypech, na různých jako tradicích, které jsou třeba často už překonané a oni nemají zájem to jakkoliv měnit, protože prostě to vyžaduje právě kritické myšlení a nějakou změnu a to se u těchto lidí moc jako nepěstuje. No. Takže to má potom za následek, že na těch indiánských táborech se šíří třeba různé iracionální stereotypy, které se tam prostě uchytí a i když třeba jim jako prokážete, že ty stereotypy jsou špatné, tak stejně není žádná síla, která by to dokázala vyvrátit. Jo. Na druhou stranu mě jako baví období osídlování Severní Ameriky a tak se vlastně baví mě táboření v přírodě, protože jako spousta dalších lidí jsem jako vzešel z prostředí trampingu a ono se tady přímo nabízí řešení, které jsem jako využil. A to tak, že jsem vlastně začal dělat mountainmeny, trapery nebo lovce kožešin, kteří vlastně byli z velké části běloši, ale oblíkali se částečně do indiánského oblečení nebo prostě používali indiánské doplňky nebo prostě i třeba technologie. Často žili mezi indiány nebo s ním obchodovali. Mnozí z nich měli indiánské manželky, jo, ale prostě byli to Evropané, byli to prostě běloši. Takže člověk v podstatě může dělat reenacting, být v kontaktu s těmi indiány, ale současně být běloch, což pro mě jako je úplně ideální řešení. Když jako třeba Mountain nebo jako třeba Coureur de Bois nebo jako Voyager dělám jako reenacting prostě nějakého třeba Američana nebo Brita nebo Francouze, tak mi těžko kdo může jako nadávat, že nevypadám jako Američan, Brit nebo třeba Francouz, i když etnicky jsem středoevropan, protože to prostě nikdo jako nepozná. Jo. Ten fur trade reenacting mi vyhovuje mnohem víc než ten indiánský reenacting po mnoha stránkách, ale na tohle téma zase se chystám natočit samostatné video. A pro všechny, kteří byste rádi sledovali můj content, tak bych vás rád pozval na moje nové stránky lukaš-navrátil.cz, kde najdete mnoho zajímavých informací nejenom o obchodu s kožešinami. To je z mé strany dneska všechno a já se s vámi těším na shledanou u dalšího videa.